Vozidlo je vybaveno systémem automatické klimatizace pro zajištění optimálního pohodlí. Když zapnete automatický režim, systém dokáže regulovat teplotu vzduchu, rychlost ventilace, distribuci vzduchu v interiéru vozidla a recirkulaci vzduchu za účelem udržování příjemného prostředí a zajištění dobrého výhledu. Automatický režim má třemi programy: auto, mírný a rychlý. Stisknutím tohoto tlačítka se aktivuje program auto. Systém je nyní optimalizován s ohledem na vnější podmínky a dosažení zvolené úrovně tepelného komfortu. Stiskněte možnost auto, poté ještě jednou ve spodní části. Tím se aktivuje program mírný. Systém zajistí požadovanou úroveň tepelného komfortu pozvolna a potichu. Stiskněte možnost auto, poté ještě jednou v horní části. Tím se aktivuje program rychlý. Systém zvyšuje průtok vzduchu váněného do interiéru vozidla a optimalizuje tepelný komfort cestujících v zadní části vozidla. Když je systém v automatickém režimu, zapíná a vypíná klimatizaci za vás. Stisknutím tohoto tlačítka můžete klimatizaci zapnout nebo vypnout sami. Stisknutím tohoto ovladače směrem nahoru rychlost ventilace zvýšíte, stiskem směrem dolů naopak snížíte. Chcete-li změnit distribuci vzduchu v interiéru vozidla, dlouze tlačítko stiskněte, dokud není dosaženo požadované distribuce. Chcete-li změnit teplotu, posuňte tento ovladač nahoru nebo dolů. Upozornění, pokud ručně změníte jedno z těchto nastavení, automatický režim se deaktivuje. Pokud chcete funkci znovu aktivovat, stiskněte znovu tlačítko auto. Pokud je na oknech kondenzace nebo námraza, stisknutím tohoto tlačítka aktivujte funkci zvýšení viditelnosti. Čelní sklo, zadní okno, přední boční okna a vnější zpětná zrcátka se rychle odmlží. Automaticky se zapne klimatizace a odmrazování zadního okna. Chcete-li funkci zlepšení výhledu vypnout, stiskněte znovu toto tlačítko nebo tlačítko auto. Stisknutím tohoto tlačítka zapnete lomítko, vypnete funkci odmrazování lomítko odmlžování zadního okna. Stisknutím tlačítka maximální klimatizace přepnete systém klimatizace na maximální výkon. Vozidlo také dokáže zabránit vniknutí znečištěného vzduchu do interiéru vozidla, například při stání v dopravní zácpě, díky schopnosti automaticky aktivovat funkci recirkulace vzduchu na základě kvality vnějšího vzduchu. Ventilace pak probíhá v uzavřeném okruhu. Tuto funkci samozřejmě můžete kdykoliv zapnout i manuálně stisknutím tohoto tlačítka. Vestavěná varovná kontrolka se rozsvítí a tím potvrzuje, že došlo k zapnutí. Upozornění, používání této funkce po delší dobu může způsobit mlžení oken. Jakmile přestane být funkce recirkulace vzduchu potřebná, je vhodné přejít zpět do automatického režimu. Chcete-li celý systém klimatizace vypnout, stiskněte toto tlačítko. Upozornění, režim Eco může za účelem snížení spotřeby energie omezit účinnost klimatizace. Při každém spuštění motoru použije systém klimatizace stejné nastavení jako při posledním zastavení vozidla.